Strana 22, cvičení 3. Přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy. K zadání: vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, abych na to nezapomněl, tak si to tady potrhnu a čtu. V tabulce je uvedeno, kolik kilogramů ryb se vylovilo za jeden rok v jednotlivých rybářstvích. Tak v prvním řádku jsou názvy rybářství, a v druhém řádku počty ne kusů vylovených ryb, ale na kilogramy. Tak, zápis dělat nemusím, protože tohle je daleko přehlednější. Stejně bych vypisoval to samé. Tak jdeme na to. Dáme si sem řádky a. Ačko, kolik kilogramů ryb celkem se vylovilo v rybářství ráj svět alfa? Ráj svět alfa. No, tři velká čísla, to si napíšu pod sebe, takže 225 tisíc, nechávám si tam radši mezírku, 657 kilogramy do příkladu psát nemusím, plus 127 000, dávám si pozor, abych sepisoval pěkně řády pod sebe. 200 a alfa 315 688, přivolávám pravítko, krásně přiskočil, podle pravítka podtrhuji. A počítám 8 plus 0, 8, 15 plus 7, 5 zapisuji, 1 připisuji, připočítávám 1, 8, 9, 9 plus 5, rovná se 14, 4 napíšu, 1 připočtu, 1, 7, 9, 15, 5 napíšu, 1 připočtu. 1, 6, 13, 18. Osmičku, napíšu jedničku, připočtu 1, 2, 4, 6. Jenom zapisuji šestku, 3, 4, 6. Takže odpověď by zněla v těchto třech rybářstvích za jeden rok dohromady. Vilo, vili 668 545 a pozor, nezapomenu, kilogramů ryb. Je to tak? Výborně. Tak, teď jsem počítal já, B a C. Vyberte si, vypočítejte. No a já se za chvíli ozvu. Tak samozřejmě, že jste měli připravenou tušku a papír. No, a přerušili jste si video a teď se podíváme na B. B. Celkem vylobili. Aha, pozor, tady voda, alfa a svět. Takže tato tři rybářství. A vám vyšlo, že 730 404 kg ryb. Výborně. No, a teďka C. Kolik ryb celkem vylovil ve všech rybářstvích? Takže všechno dohromady, co tady je. Dává dohromady 956 061 kg ryb. Tak, a já jsem si tady něco na začátku potrhával: úkoly vyřešte. Tak já si spíš myslím, že byste si mohli někde v nějaké ročence najít třeba něco jiného, nějaké jiné firmy, které něco vyprodukovaly, no a můžete to sčítat. Dvě firmy, tři firmy, čtyři firmy, anebo si každý z vás ve třídě vymyslete nějakou firmu. Kolik jste toho dokázali, no a můžete to sčítat mezi sebou.